Na krásné louce se konal další ročník oblíbeného Septemberfestu. Akce, pořádaná kulturou města Mladá Boleslav, tradičně nabídla velký výběr druhů piv i dalších forem občerstvení. Příchozím zahrálo několik kapel, například Kabát Revival MB nebo Luboš Odháněl a Vix. Tato parta chystá pro své fanoušky malé překvapení a ve zbytku léta a na podzim už jen několik málo koncertů. Připravujeme nový klip a doufám, že do konce roku vydáme ještě malý EPčko s dvouma písničkama. Ten podzim už nebude žádný zázrak, když to řeknu úplně na plnou hubu, protože máme hodně příprav s tím klipem a s těma dvouma novýma písničkama, takže jestli tam budou 3-4 koncerty, tak si myslím, že víc jich asi nebude. Udělali jsme to úmyslně, protože potřebujeme mít čas na to, aby se to udělalo pořádně a nevznik z toho nějaký paskvil. Kromě hudebního programu byly připraveny i pivní soutěže. Septemberfest, na který je vstup zdarma, patří k nejnavštěvovanějším akcím v Mladé Boleslavi. U zrodu myšlenky pořádání stál náměstek primátora Daniel Marek a tak ho 7000 návštěva mohla těšit. Sám také neváhal podniknout několik ochutnávek zlatavého moku. Jsou tady zase úplně nové pivovary, malé pivovary, mini pivovary. Já jsem si v létě jich pár sám objel a ochutnal. Vznesl jsem takovou řečnickou otázku, protože Mladá Boleslav je poměrně velké město, jestli by i v našem městě nemohl být nějaký mini pivovar, tak na to bylo i spoustu reakcí. Uvidíme, jak se k tomu jako město postavíme. Myslím, že to není úplně role města, ale asi bychom rádi podpořili někoho, pokud by v našem městě nějaký mini pivovar vznikl a třeba už příští rok na dalším ročníku Septemberfestu bychom mohli ochutnat. Roman Klesa, první Boleslavská krásná louka.